Takže ještě jednou dobrý den. Jak říkal Adam, mé jméno je David Biňovec a jsem ze společnosti Automatic. A asi na úvod trošku uvedu na pravou míru to, že jako Automatic nestojí úplně za WordPressem. Automatic provozuje službu WordPress.com, vyvíjí pluginy, jako je třeba Jetpack, jako je třeba WooCommerce. A to spojení s WordPressem je spíš jako takový personální sňatek přes Matt Mullenweg, což je spoluzakladatel projektu WordPress, který vlastně potom založil společnost, která nějakým způsobem profituje z open source a právě tím, že poskytuje hostovanou verzi WordPressu na wordpress.com. Matt Mullenweg teďka vlastně vedl minulej release WordPressu a release 5.0, který bude obsahovat právě Gutenberg, je opět pod vedením Meta. Tak, relativně málo rukou se tady zvedlo, že mě nezná. To znamená, že jste si všimli, že tady vystupuju už několikátý rok. Letos na WordCampu v Praze vystupuju po čtvrtý, což znamená, že někteří z vás by mohli mít nějaké očekávání skrz přednášku jako o tom, že to bude plný technických detailů, že tam bude spoustu programování, kterýmu nemusí všichni rozumět. A popravdě to byl můj plán pro Gutenberg. Nicméně Tomáš Kocifaj, který je rozumnej, tak mě naštěstí, bohužel, přemluvil k tomu, že by to nemuselo být tak úplně technický a že ten Gutenberg lze vzít i trochu víc jako obecně a vysvětlit, o co v něm vlastně vůbec půjde. První část projektu Gutenberg, která se objeví v nadcházející verzi WordPress 5.0, je vlastně jenom úvodní část tohoto projektu, která představí něco, jak zmiňoval Adam, právě přepracovaný rozhraní pro tvorbu příspěvků. Takže Gutenberg je dneska pro spoustu lidí jenom takovej ten novej editor pro WordPress. Nicméně, Gutenberg je mnohem víc než jen editor pro WordPress. Ten editor pro WordPress, který tady můžeme vidět a který nejspíš pokud, že jste Gutenberg nainstalovali, tak mohli vidět naživo a tady to je demostránka z toho. A demostránka nového editoru pro WordPress. Nicméně Gutenberg je mnohem víc a obsahuje vlastně i filozofický posun toho, co WordPress vlastně je, jakým způsobem WordPress je vyvíjený a jaká bude vůbec budoucnost WordPressu. A na tomhle místě jsem původně chtěl udělat obšírný exkurs do historie, vysvětlit, jak v 15. století Johannes Gutenberg přepracovával knihtisk a proč udělal to, co udělal a podobně, ale nakonec to důležité opravdu z toho je to, že Gutenberg se jmenuje Gutenberg právě po Johannu Gutenbergovi, který revolucionizoval knihtisk a vlastně uvedl renesanční Evropu do éry masové komunikace. Ten název projektu nebyl vybraný úplně náhodně, stojí za tím zase nějaká myšlenka. Pakliže si chcete někdo přečíst něco o tom, proč Gutenberg se jmenuje tak, jak se jmenuje Gutenberg a možná i trošku pochopit myšlení Matt Mullenwega, který vlastně povede tady ten release s Gutenbergem, ačkoliv sám aktivně přímo na vývoji se nepodílí. Janis tam má nějaký komity, asi ne. Ale určitě ho zaštiťuje. Tak tady jsem dal odkaz na jeho blogpost, který celkem pěkně vysvětluje, proč se projekt jmenuje Gutenberg, co od něj očekává, jakou budoucnost to může, nebo jakou budoucnost doufá, že to WordPressu přinese. Zmínil jsem, že ten nový editor, který všichni tak napětě očekáváme ve verzi 5.0, je pouze první část projektu Gutenberg. Gutenberg se opravdu sestává ze tří částí. Přičemž první část je tady ten nový editor,
a představuje princip, kterýmu se říká blok. Tomu bloku se budu dál později trošku detailněji věnovat. A na základě tohohle nového editoru, toho, co bude v následující verzi WordPressu, se potom bude stavět dál, bude se přepracovávat způsob, jakým se tvoří šablony. Vlastně ten blok, který budou uživatelé a vývojáři uznát z příspěvku, se postupně implementuje do zbytku WordPressu, do všech šablon, nahradí widgety a podobně. A v úplně poslední fázi by vlastně mělo dojít k tomu, že Gutenberg bude rozhraní, přes který se bude úplně ovládat celý web. To je vlastně veškerá ta customizace webu, kterou třeba dneska znáte z customizeru, ta se přesune do nějakým způsobem do toho Gutenbergu. Tady mám obrázek, kde je vlastně vedle sebe postavený editor, tak jak ho znáte z WordPressu dnes, nalevo, to jste určitě poznali. Napravo je potom Gutenberg. Na první pohled to není nějaká strašně dramatická změna. Co nejspíš většinu vývojářů vyděsí je, že tam není v tom Gutenbergu úplně prostor na metaboxy, custom fields a podobně. Jsou schovaný tady pod tím tlačítkem. Ne všechny, ale některý jo. A bude tam lepší podpora. Nicméně tohle to opravdu není to, co bychom měli pod pojmem Gutenberg chápat. WordPress, tak jak ho známe dneska, tak se vlastně z blogovátka vyvinul v něco, co má ambice být nejpoužívanějším content management systémem na internetu. A to sebou, tenhle vývoj, který z toho blogovátka vedl k tomuhle CMSku, tak jak ho dneska známe a používáme, nutně přinesl nějakou inkonzistenci. Já jsem tady udělal pár screenshotů po tom, co jsem si nainstaloval WordPress úplně nově a nainstaloval do něj pár pluginů. Jak jsem říkal, společnost Automatic dělá i Jetpack, takže jsem nainstaloval Jetpack, který na mě vyskočil se screenem, který je napsaný v Reactu. A vypadá dost odlišně od toho, co je zbytek WordPressu. Tady vlevo dole, ono to úplně neprošlo přes ten data projektor, je WooCommerce, která zase představuje nějaké záložky, zase něco, co nevypadá úplně jako WordPress. Uprostřed máme Yoast, který zase má nějaké svoje ovládací prvky, vypadá zase jinak. Vpravo je instalační stránka Yoastu, která vlastně vůbec nemá na sobě jediný logo WordPressu, celý to UI vypadá totálně neWordpressový. Nad tím opět WooCommerce, která přes svůj wizard na nastavení vlastně úplně vyskočí z WP Admin. A tohle to jsou všechno detaily, které uživatelé vnímají. Uživatelé, kterým nainstalujete WordPress a potom jim vyberete nějaký pluginy, případně nainstalujete vlastní šablonu, tak jim vlastně představíte způsob, jakým WordPressem budou jednat. A oni nemají žádný, kdo třeba školíte WordPress, tak vysvětlit jim, jak publikovat příspěvek je jednoduchý, ale potom, co jim nainstalujete nějaký plugin, který nedej bože přidává nějaký vlastní rozhraní, tak vlastně uživatelé jsou opravdu zmatený, protože nemáme žádný jednotný UI dneska. Pro uživatele se ten WordPress stává trošku nepřehledným. Všichni, kdo dopíšete vlastní pluginy nebo šablony, děláte rozhodnutí o tom, jak tu danou feature v té šabloně nebo pluginu tomu uživateli zpřístupnit. Rozhodujete se, jestli to bude custom post type, jaký má výhody, co to přináší. Potom někteří třeba využíváte post format, používáte custom metaboxes, používáte custom fields. Případně přicházíte s nějakýma úplně jinýma řešeníma. To všechno vlastně potom ovlivňuje tu user experience, tu uživatelskou zkušenost, tu uživatelský zážitek z toho WordPressu. A může to být opravdu celkem nepořádek. Ta inkonzistence je tam znát. A do toho všeho se potom ještě míchají shortcodes. Já jsem třeba viděl několika sloupcový layout definovaný pomocí shortcodes. Je to opravdu strašný. Jako, když se tohle rozbije, tak už to nikdy nespravíte. Bez toho vývojáře, který ví,
proč tam ten shortcode je, jak to má fungovat, nejde to. Gutenberg má v plánu všechny tady ty rozdílnosti v tom UI opět scelit do něčeho, čemu říká blok. A blok je pro Gutenberg, vlastně z pohledu Gutenbergu všechno může být blok. Každý widget může být blok, každý metabox může být blok. A zároveň blok je to, z čeho se skládá dohromady ten obsah. Uživatelé za sebe, vedle sebe skládají jednotlivý bloky toho svého obsahu. A zároveň sjednocuje rozhraní pro to, jak s tím jedná. A potom taková filozofická věc, blok je nadřazený HTML. HTML je vlastně to, co uživatelé produkují, když používají dneska tajný MCE. Pomocí toolbaru si vybírá, jestli text bude tučný, jestli tady bude odkaz, jestli tam bude obrázek. A potom, tady to HTML je vygenerovaný, tak už se uživatel nikdy nevrátí k tomu, že si najede na... Už se nikdy nemůže vrátit k tomu, jakým způsobem to HTML vytvořil. Gutenberg vlastně přináší blok, který přidává nějakou semantiku kolem HTML a umožňuje potom celkem jednoduchý návrat k tomu, jakým způsobem byl vytvořený. A to je to, co jsem se teďka snažil vysvětlit. V HTML může div s nějakou třídou znamenat úplně něco jiného, než když tu třídu definujete, než když tam je jiná třída. Ale pro ten editor, pro toho uživatele, který ty třídy vaší šablony nebo pluginu nezná, tak vlastně je to jenom třída, nic tam nevidí a neví, jak se k tomu má chovat, jak s tím naložit. A to je právě to, že Gutenberg do toho HTML přidává nějaký komentáře, které jsou parsovatelné a mají nějaký význam a označují třeba, že tady to HTML uvnitř tady těch dvou komentářů je něco, co je cover image a co je cover image a má nějaké vlastnosti. Když se potom vrátíme do editoru, tady z toho HTML, tak Gutenberg dokáže tady ten cover image, což je tady ten na šířku velký obrázek, dokáže otagovat pomocí uživatelského rozhraní. Tady vidíme nějaký možnost výběru obrázku, nějaký zarovnání a potom tady má nějaký obrázek na pozadí, má nějaký text uprostřed, který opět zase má nějaké možnosti nastavení, jestli bude text tučný, jestli bude kurzívou a jestli bude kurzívo, jestli to bude odkaz. Zároveň vygeneruje nějaký menu, který umožní uživateli se toho zbavit nebo podobně. Asi úplně standardní, já vím, že třeba tag P pro paragraf, pro odstavec, v HTML je semanticky zcela správný, ale takový odstavec může být, tady máme třeba, nahoře máme třeba nadpis číslo 2, který je uvnitř WP cover image, a tudíž dává víc semantiky pro ten editor. Tady jsou potom ty dva paragrafy, které tady jsou taky vidět. Gutenberg tím, že přidává tady ty vlastně pro člověka neviditelné značky, protože v komentáři, dokud si nezobrazíte zdroj, tak vlastně nikdy neuvidíte, zanechává pro počítač nějaký význam a on na základě toho uživatele potom nabídne celkem jednoduchou možnost znovu upravit to, co tam vidí, to, co tam je vytvořeného. Bez toho aniž by... Zkuste si představit, jakým způsobem byste tady to implementovali pro uživatele. Pak můžeme vytvořit shortcode, anebo to nechat uživatele nastylovat samostatně. Uděláme mu nějakou section nebo div s nějakým background imagem, dáme tam nějaký nadpis a tohle to chtít rozumět uživateli, aby psal takovýhle HTML sám, v dnešní době moc uživatelsky přívětivý není. Tohle je důvod, proč já osobně jsem z Gutenbergu nadšenej. Gutenberg je zároveň, kromě toho, že přináší spoustu uživatelsky přívětivých věcí a mění způsob, jak uživatelé budou s tím Gutenbergem interagovat,
Tak Gutenberg zároveň ukazuje to, že WordPress nemusí být jenom MySQL a PHP. Gutenberg je v dnešní době vyvíjený na GitHubu, což je jeden po REST API, je to po dlouhé době jeden z mála prvků, který budou v jádru WordPressu a který se opravdu vyvíjí na GitHubu. Už tam má 160 contributors, to znamená 160 lidí si dalo tu práci, že udělalo checkout toho repozitory, provedlo nějaké změny, udělali pull request a to bylo mergenutý zpátky. Tady těch 160 lidí, kteří přispělo do Gutenbergu, zároveň přispělo do WordPressu. A jenom málo z nich se muselo dotknout PHP. Velká část z nich používá, nebo Gutenberg sám používá ESNext. Víme všichni, co je ESNext, víme moderní dialekt JavaScriptu, který není úplně podporovaný všema prohlížečema, musí se pomocí Babel kompilovat zpátky do ES5. Takže WordPress ve spojení s moderním JavaScriptem, WordPress ve spojení s Babel, což je, kdo se věnujete víc vývoji JavaScriptu, tak určitě překládáte svůj JavaScript zpátky do toho, co současní prohlížeče většinou podporujou. React, to znamená, že Gutenberg je napsaný pomocí Reactu a pomocí JSX. Webpack, zase, abyste měli, máme Webpack, potom Webpack, to znamená zase k vývoji Gutenbergu potřebujeme nainstalovat Node.js, NPM a používat všechny tady ty nástroje, které kdo aspoň někdy vyvíjíte pro něco jiného než pro WordPress, běžně a denně používáte, ale nikdy vás nenapadlo, že když budete používat WordPress, tak tady to můžete použít. Dost možná to používáte třeba ve svých šablonách, ale pak, když byste chtěli nějakou contribution do jádra WordPressu, tak to pro vás znamená tohodle všeho se vzdát a to CSS si napsat sami, pro JavaScript se naučit Backbone. Kdo z vás třeba rozumí nebo ví, jak napsat něco v Backbone.js? Tamhle kolega, dva. Backbone.js dlouhou dobu byl vlastně JavaScript framework, který byl jediný, který byl ve WordPressu, kromě jQuery, jQuery dneska už zase tak jako snad důležitý není, spoustu lidí ho používá jenom kvůli nějakým malému subsetu a určitě ne kvůli tomu, aby překonal kompatibilitu napříč browserama, to opravdu ne. SAS. Geniální věc, určitě málo kdo z vás si manažuje CSS vašeho projektu celý ručně, bez nějaké jako pomoci. WordPressový jádro do dneška to CSS nemá žádný SAS a podobně. Gutenberg používá SAS a Gutenberg byl schopný jenom v WP admin pomocí SASu zrušit 50 odstínů modrý, která tam byla napříč rozházená. Jako ono, když tam dáte totiž konstantu, tak ono to potom vypadá líp, ten výsledek je jednoduchý na údržbu. ESLint, loni jsem měl přednášku na unit testy. I JavaScript se dá testovat. Málo kdo to dělá. JUnit není úplně ideální nástroj, takže tady máme Jest, zase projekt od Facebooku. Facebook taky má nějaký open source contributions, takže i Gutenberg využívá Jest na lintování JavaScriptu ESLint. A v neposlední řadě, bylo to velký téma i tady na WordCampu v Praze, WP REST API. Tohle je vlastně první opravdu use case uvnitř samotného WordPressu, kdy vlastně WordPress implementoval REST API, otevřel to uživatelům a vývojářům, kteří začali svoje single page application stavět pomocí WP REST API, ale WordPress sám REST API za stolik nevyužíval. Gutenberg je single page application, která využívá všechny tyhle moderní nástroje vývoje moderního webu spolu s tím, co WordPress přines, WP REST API. Já si dokážu představit, že mnohý z vás, kteří do dneška vyvíjíte WordPressové pluginy pomocí PHP, SQL dotazů, vlastního CSS a JavaScriptu, tohle se třeba může vyděsit, protože je to spoustu věcí, které se člověk musí naučit. Když já jsem začínal s nějakým vývojem webu, tak jsem měl textový editor, v kterém jsem si napsal nějaký CSS, HTML, mohl jsem udělat deploy do produkce
a web byl na světě. Dneska, než, tady to, než napíšu nějaký řádek kódu, tak si musím nakonfigurovat webpack, napsat to v ESLintu, pak kompilovat JavaScript, což JavaScript má běžet v prohlížeči, protože budu kompilovat, ale nakompiluju si JavaScript. A potom za běhu budu měnit Reactem nějaký neviditelný dom, který běží na pozadí. Je to spoustu nových věcí, ale tohle je způsob, jak se dneska web opravdu vyvíjí. A Gutenberg je projekt, který opravdu mění způsob, jak se WordPress dál bude vyvíjet. WordPress sebou nese 15 let zpětný kompatibility. S Gutenbergem se o tuhle zpětnou kompatibilitu nestaráte. Budete vyvíjet tak, jak jste zvyklí, a nebudete se ohlížet zpátky. To je opravdu velká změna. Říkal jsem, že řada z vás dost možná očekávala nějaký strašný ponoření se do toho, jak to API Gutenbergu vůbec je, jak si napsat vlastní blog, co k tomu budu potřebovat. Nicméně na to opravdu tady není prostor. Je toho spoustu. Každý začínáme pravděpodobně někde jinde. Kolik z vás používá nějaký webpack, nějaký ESLint, tamhle jeden webpack, dva webpacky? Čtvrtina? Čtvrtina webpack. Slyšeli jste někdo o Babel? Kdo slyšel o Babel? To už je trošku víc. ESNext, kdo píšete v ESNext? V ESNext tady píšem 4. Zbytek používáme jQuery. Jo, ne, to je v pořádku. Používáme jQuery, takže i ten začátek by byl někde jinde. Takže každopádně Gutenberg je něco, co ve WordPress ve verzi 5.0 přijde, čeká nás. Takže přečíst, stáhnout si Gutenberg, nainstalovat si Gutenberg a zkusit se s tím pohrát. My jsme tohle ve VIP týmu udělali, že jsme udělali instalaci Gutenbergu a představili jsme to redakcím, který opravdu publikují články každý den ve velkým. Redakce jako Time.com, The Sun a podobně. Nainstalovali jsme jim Gutenberg, připravili nějaký use case, nechali se s ním pohrát. Ty uživatelé jsou opravdu nadšený, ty uživatelé tohle vítají. Není důvod, aby developeři z toho měli nějaký strach, protože tohle nám zajistí větší nadšení z toho WordPressu. Uživatelé už nebudou říkat, jo, to je ten WordPress, to znám, jasně, to bude dobrý. Ale budou opravdu nadšení znovu o tom, jak tvořej web. Gutenberg má taky na wordpress.org vlastní stránku, která ten projekt nějakým způsobem prezentuje, takže tam rozhodně začít nějaký studium toho Gutenbergu. Má dokonce handbook, kde vlastně je popsaný nějaký to API a popisuje, co je to statický, co je to dynamický blok, jak ho vytvořit a co všechno blok může být a tady to. Je tam dokonce i tutoriál, který určitě doporučuji vám projít. Jako je celkem jednoduchý a v zásadě, jelikož je Gutenberg single page application běžící v prohlížeči a všechno probíhá přes JavaScript bez nějakéhokoliv reloadu, tak pomocí toho ten tutoriál můžete klidně vzít, ten kód nakopírovat a hodit do konzole ve vašem prohlížeči a máte registrovaný blog. To je úžasný způsob vývoje WordPressu. Zkuste si to. Pro ty z vás, kteří nevědí, co je to webpack, jak se webpack konfiguruje, a nebylo vás málo, tak určitě doporučuji tady ten nástroj od Ahmeda Ahmed, tak vlastně ten vytvořil toolkit, který vám pomůže nainstalovat, za vás automaticky nainstaluje webpack, npm, node.js, a připraví vám strukturu vlastně novýho pluginu pro WordPress, který vlastně představí bloky. Bez toho, aniž byste se nějak zaobírali tím, jak se NPM instaluje a k čemu je to dobrý. Takže Create Gutenblock Toolkit, určitě, jestli nevíte, jak začít a ty technologie, které jsem zmiňoval, jsou pro vás úplně nový, tak tady to je dobrý úvod do toho. Určitě doporučuji si projít i jeho repozitář na GitHubu, protože tam jsou věci třeba jako wb-galb, což vám zase, kdo Gulp, známe Gulp někdo? Zná, a je vás dost? To je zase Ahmed je core committer a vlastně pomáhá s vývojem WordPressu.
tak on se stará o uživatele, nejenom o uživatele, on se stará i o vývojáře a nechce je nechat za sebou. Nechce říct, WordPress se dneska vyvíjí takhle a prostě si to buď to naučte, anebo prostě ujel vám vlak. Ahmed má opravdu ve svém repozitáři spoustu nástrojů, který umožňují vývojářům, kteří jsou zvyklí vyvíjet pro WordPress tak, jak to WordPress od nich chtěl doteďka, tak aby vlastně mohli jednoduše přejít na moderní způsob. A dneska první otázku o Gutenbergu, kterou jsem dostal, byla, jestli to půjde vypnout. Tady. Půjde. Půjde to vypnout. A jestliže opravdu nemáte jinou možnost a potřebujete nějakou grace period pro to, aby vaši klienti vám nezačali volat, nebo jestli jim to chcete začít ten Gutenberg chcete začít zapínat postupně a mít ten svůj load, kterýho se bojíte, toho supportu. Takže tady ten plugin vám to umožní vypnout. Gutenberg sám o sobě dokonce je takovej, že pakliže vycítí, že je nainstalovaný plugin, který přidává nějaký, aspoň v současné fázi vývoje, pakliže máte nainstalovaný plugin, který přidává nějaký custom metaboxes, tak on, když je vidí, tak on sám sebe vypne a zobrazí ty metaboxes. Takže to není tak, že s releasem 5.0 tam bude jenom Gutenberg a všechny metaboxes, které vlastně nebyly přetransformované do Gutenbergu, zmizej. To opravdu ne. Takže není nutné to hnedka panicky vypínat, ale rozhodně možnost je. A zase plugin, tady ten plugin, ten Classic Editor, je připravený core vývojářem a WordPressu. Takže opravdu myslej na vás a ta komunita chce, aby ten WordPress, ten Gutenberg uspěl a zároveň ale chápe všechny vývojáře, kteří s tím mají nějaký problém a vlastně dělají i support něčemu, co to, co ta komunita vyvíjí, tak dělají support něčemu, co to vypíná. Takže opravdu se o to starají. No a teďka myslím, že bude prostor na dotazy. Adame, pomoc, já tomuhle nerozumím. Zmysel, Adam. Já to asi, už tomu asi rozumím. Já nemám ten doktorát. Bude jednoduché updateovat do Gutenbergu. Se ptá anonym. Jednoduché updateovat do Gutenbergu. Gutenberg, jestli chápu otázku správně, tak Gutenberg bude součástí releaseu 5.0, který je plánovaný na letošní rok. A teďka, co jsem já četl naposled, tak to byl nějaký duben, květen, čemuž teda ale moc nevěřím. Já osobně bych typoval, že to bude trošku později, ale nemám do toho úplně insight. To znamená, že Gutenberg bude součástí tady toho releaseu, od té doby bude ve WordPressu framework na to. A framework na to, takže uživatelé Gutenberg uvidí, pakliže ho nevypnete. Pakliže otázka je směřovaná na to, jestli bude jednoduchý updateovat vaše vlastní pluginy a metaboxy do Gutenbergu, tak to jednoduchý bude, protože každý metabox je velmi blízko tomu, co Gutenberg chápe jako blok. A tady v tom handbooku jsou ukázky toho, jak to převíst lze. Vyžaduje to nějaký API, nějaký volání, ale WordPress na to, myslím, volání nějakých funkcí, ale Gutenberg na to připravil opravdu jednoduchý, relativně jednoduchý API, který se dá naučit. Není to... Zmiňoval jsem React, znáte... Já když jsem poprvé viděl JSX, tak jsem říkal, co to je. Jako celý život jsem se snažil prostě CSS, HTML a JavaScript oddělovat a najednou to mám tady všechno pohromadě. Takže když vás jako nevyděsí React a nevyděsí vás nějaký nový dialekt JavaScriptu, který jste v životě neviděli, tak není to tak strašný, není to tak strašný. Takže bude to jednoduchý, ale ne úplně samo o sobě. Další dotaz anonyma. Jo, tady mám, tak já přečtu to poslední. Guten Tag. Tady byl nějaký Guten Tag. A to nebyla otázka, pozdrav. Někdo se rdí někde. Forkneš si testovací kopii webu, instaluješ plugin, testuješ, necháš týden dva odležet, testuješ znovu. Jak v praxi sloučíš testovací s ostrou verzí? Borku? To je otázka do Version Pressu, nebo ne? Máte k tomu někdo něco?
nějaké doplnění, protože já asi nevím, na co se přesně ptáme. Pardon, další otázka. Honza, Honzo. Ne, nepřizná se. Kdy se očekává příchod druhé fáze Gutenbergu? Tak, tady to jsem neopravil. V programu je napsaný Gutenberg s dvěma T, ale Gutenberg je každopádně jedno T, takže to... Kdy se očekává druhá fáze Gutenbergu? Rozhodně bude dost zásadní na to, protože přináší změny do šablon. Vlastně, když si představíte dneska vzhled WordPressu, který tady nikde nemám, tak vlastně ve filozofii Gutenbergu záhlaví bude blok, který se bude sestávat z nějakého menu a podobně, sidebar bude blok, widgety budou blok, patička bude blok, obsah, který tam uživatelé tvoří, to všechno bude blok, takže vlastně Gutenberg přinese trošku jiný šablonovací systém, na který si vlastně vývojáři musí zvyknout a vlastně musí se v rámci WordPressu vymyslet, jak to bude hrát se všema šablonama, které dneska existují, se všema pluginama, které tohle ovlivňují. Takže druhá fáze Gutenbergu bude dost pravděpodobně minimálně stejně náročná jako první. A první fáze Gutenbergu, kdo sledujete Gutenberg, tak teďka je ve verzi 20 nebo 30. Ten vývoj je opravdu hektický, Matias se opravdu snaží a vydává verzi prakticky co týden a probíhá tam opravdu spoustu vývoje. A stojí to spoustu sil, jak jsem říkal, na GitHubu už je 160 kontributorů, to znamená 160 lidí se zapojilo do toho, aby ten Gutenberg vypadal tak, jak vypadá, aby dopadl tak, jak dopadne. Všichni se můžeme zapojit, repozitář je veřejný. A druhá fáze bude stejně náročná, takže 2018 to nebude. Nebude to tak, že na jaře si zvykneme na Gutenberg a na podzim budeme mít Gutenberg na frontendu. Joe, chápu to správně, že jednotlivé bloky jsou komponenty, kterým budu moci na frontendu dávat tvar a styl? Nevysvětlil jsem to zcela, nechápeme to správně. Úplně, pardon. A je to moje chyba. Gutenberg, tady ty blok je tohlensto, je celý blok, začíná a končí HTML tagem. Vevnitř je HTML, který ten blok už vygeneroval a který se zobrazí na frontendu. Tohle section s nějakou class, s nějakým background imagem ve stylu a s tím nadpisem druhý úrovně je to, co se zobrazí na frontendu. Nastudujeme si to klasicky kaskádovými stylama. Další blok, paragraf, který obsahuje jediný tag a to je P, se zobrazí tahle, jak je na frontendu. Nastylovat to se pomocí CSS stylů. To, co je Gutenberg přidává ten blok, ten opravdu jenom ten komentář, proto aby mohl vytvořit tady to uživatelské rozhraní a umožnit uživateli vrátit se zpátky k tomu a editovat ty jednotlivé části toho bloku. Zároveň Gutenberg umožňuje to, že když se zaregistrujete blok, který se potom přidáváte pomocí plus, přidáte další blok a ten blok už očekává nějaký input od toho uživatele. On už předpřipraví tu section, ten nadpis druhý úrovně a jenom čeká na to, co uživatel mu zadá, co tam ten nadpis bude, jaký bude ten obrázek. A vlastně podobně můžeme vytvořit celou tu šablonu, která bude očekávat, že tady bude vlevo obrázek, tady bude vpravo text a už to připraví ten blok. A může vlastně ta šablona se potom sestává z jednotlivých bloků, který můžeme se zaměňovat za jiný a podobně. Dovysvětlil jsem Joe blok, výborně. A zároveň teda Gutenberg obsahuje něco, čemu se říká dynamický blok a to je vlastně podobný shortcode, to znamená, že je to nějaký, protože blok v Gutenbergu může být i samostatný komentář bez jakýhokoliv HTML, který se generuje až na frontendu pomocí Reactu, REST API a podobně. Guten Tag je poslední dotaz, který tady byl, taky zdravím. A teďka dotazy dál, ano? Pardon. Komplikovanější UI a
Tak, já jsem tady, pokaždý jsem ukázal jenom tady ten toolbar, který neobsahuje celý ten toolbar jako TinyMC, ale jenom malou část. Tady další toolbar, ale tady po straně, tady nahoře je blok. Vlastně Gutenberg umožňuje nějaký složitější stylování tady těch bloků pomocí postranního panelu, kde vlastně můžou být další formuláře, další věci a nemusí to všechno být takhle jako inlineový. Zároveň tady jsou, Extended Settings, což je v Gutenbergu položka, která je tak jako přilepená nakonec, tak vlastně obsahuje v současné době při instalaci Gutenbergu všechny custom metaboxes, které jsou zaregistrované do kontextu side. Ty se zobrazí tady a jsou vlastně hnedka k dispozici. Zároveň tady na tom to je hezky vidět, jak tam na předchozím obrázku tady máme highlightnutý blok a vedle je dokument. Dokument je takový to, kde máte, jestli je to náhled, nebo jestli už je ten příspěvek publikovaný, kdy se má publikovat. To se všechno, to co máme tady, se najde v tom dokumentu. Jestli třeba příklad, ten kalendář mě zaujal jako příklad. K čemu je dobrý kalendář? Třeba k eventovému systému, kdy ten event má se zobrazit a tahle. Když se koná, když začíná vyhodit, tak samozřejmě se může stát, že ten jeden event má třeba více replíc. Takže vlastně je potřeba udělat query, která je založená na to, na metahodnotě. A tady to vlastně z mýho pohledu je ještě ten jednodušší. Jasný. Gutenberg, já jsem ukazoval, že přidává opravdu akorát ten komentář, což je opravdu, co přidává. Ale všechny tady ty, a on generuje HTML a ukládá ho do post-content sloupce v databázi. Už vygenerovaný to HTML, akorát zpětně generuje to UI, ale zároveň tam vlastně, zároveň i Gutenberg umožňuje ukládat do těch post metas jako nezmizej, jako takový, tam pořád zůstanou v tom WordPressu a jsou tam. A dá se opravdu, extended settings obsahují tady ty metaboxy, které jsou v sideu. Ty tam jsou, takže přeregistrovat třeba do sideu a hnedka se tam zobrazejí, budou tam k dispozici. Jak moc se dá hooknout tady do tohohle z toho, jsem opravdu zatím nezjišťoval, ale nějaká možnost tam určitě bude. To byl minimálně jeden dotaz, a teďka minimálně druhý, promiň. S tím teda souvisí můj druhý dotaz, že vlastně, nevím, možná to někomu nebude připravit jako dobrá praktika, ale součástí make metaboxů jsou i vysvět editory. A z nejdůvodů, jako třeba ve chvíli, kdy potřebuju různý jazykový verze postu, který má, což by se samozřejmě dalo řešit několika postama, Tak, Gutenberg v tomhle tom asi moc nepomůže. Gutenberg se opravdu snaží to UI jako řešit trošku jiným způsobem. Gutenberg se snaží právě tím, že na základě nějakého UI generuje rovnou HTML, tak se snaží tomu uživateli tu stránku představit a ono je to vidět i tady, že vlastně, že zatímco tady mi končí někde ten Visivik editor, Gutenberg pokračuje až úplně dolů a přidávám ty bloky až úplně dolů nakonec a komponuju si ten příspěvek, ten obsah. A Gutenberg právě nechce, abych já si tady napsal nějaký obsah, napsal titulek a tady si změnil postformát na citaci a aby se mi potom na frontendu, a to bylo všechno, co já jsem viděl jako uživatel. V Gutenbergu já jako uživatel uvidím, že tady to off-mounting and printing něco
už je citace, která tam bude mít ty quotation marks a všechno. Takže tohle to jako bude chtít zamyslet se na tom, jestli opravdu tohle, ty metaboxy jsou opravdu to, co ten pro toho uživatele je to nejlepší, jestli opravdu to musí žít v nějakých metaboxech, nebo jestli není lepší místo paragrafu mít paragraf translatable třeba a mít UI, který mi udělá nějaký tři záložky pro tři jazykové verze, že vlastně si to budu překlikávat a přepisovat, že jo. Tohle je jenom první nástroj toho, co mi napadlo, že vlastně můžu mít blok, který bude opravdu obsahovat nějaký tři. Zase otázka je, jak to udělám v HTML, že jo. Jako trošku zamyslet se o tom, co ten Gutenberg... Gutenberg nabízí i dynamické bloky, které vlastně načítají právě třeba ty metadata. On umožňuje přidat dynamický blok, který mu jako programátor řeknu, načti od uživatele, zase on mi vytvoří nějaký text field, načti od uživatele input a ulož mi ho do post meta a já ho potom na frontendu na základě toho vygeneruju třeba nejnovější příspěvky téhle kategorie, kterou mi tam ten uživatel vložil. Takže Gutenberg umožňuje i nějakou jako dynamickou práci právě s metafieldama. A tohle to asi bude chtít opravdu nad tím UI, co je tady v tom konkrétním případě se třeba zamyslet, jestli by to nešlo udělat nějak jinak a podívat se i například to, jaký bloky pro Gutenberg existují a podobně. No. Jak se s tím popasují překládací programy nebo překládací pluginy, opravdu nevím. Já už jsem viděl spoustu řešení jako překládacích pluginů a každý to řeší nějak jinak, no. V tom případě teda ještě úplně poslední otázka. Já ty visivy editory používám i v settings v nějaký moment. Tak, TinyMC, já jsem si myslel, že tohle to TinyMC, že v Gutenbergu TinyMC už jako takový není, ale dneska mi někdo říkal, že tam pořád ještě zůstává, takže nejspíš jako TinyMC jako ve WordPressu zůstane. Minimálně tam zůstává, protože Gutenberg se sám umí vypnout, i když je nainstalovaný. Takže to TinyMC tam pořád nějakým způsobem je, bude a bude k dispozici. A zároveň Gutenberg totiž nenabízí, když... Tohle je hezký demo, ale třeba co není hezký, když si v Gutenbergu, teďka, když se nainstalujete Gutenberg, na čerstvý instalaci WordPressu a otevřete si stránku, která už existuje, to je třeba ta example page, která je defaultně předinstalovaná, tak vlastně on, Gutenberg s ní nakládá jako s jedním velkým HTML blobem a ten blob se edituje zase v něčem, co vypadá jako TinyMCE, takže není to tak, že on by to úplně jako zrušil a vyžadoval jenom nějaký pěkný UI, umožňuje i tady ty textáry a tady ty visivigy tam pořád jsou. Ano? Spoustu krásných otázek. Děkuju. Ano? Tohle je naprosto jednoduše parsovatelný a serializovatelný a je možný to strojově opravdu přečíst, takže tohle to není... V současné době tohle je opravdu jenom v tom post content, ale Gutenberg, jak jsem říkal, vlastně plánuje dopředu rozšířit se i na ty šablony, takže tady to, co vidíme tady jako blok, bude do budoucna součástí právě i šablony a vlastně budeme moct při nějakým template builderu vlastně budeme používat stejnou semantiku, jako je tady v tom. Tady to je totálně univerzální jako jazyk, který by měl normálně, nebo meta jazyk, který by měl fungovat a je parsovatelný jednoduše, takže... Momentálně ano, pouze post content, musíme skončit. Tak. Pomocí toho flexible content a všichni ten člověk si ty věci samozřejmě jako staví podle
složilo práci a na této práce na jedné straně, a pak práce ještě v té šabloně, která musí nějakým způsobem, když na to napojíme nějaký další systém, dejme tomu, že mám frontend v Reactu nebo v Angularu nebo v něčem, ale ještě tenhle ten systém musí dál pracovat podle ten Nemusí. To, co na frontendu se zobrazí, tak je opravdu jenom tady to HTML, který už je normálně standardní HTML. Tohle jsou jenom značky o tom, jak to HTML uživatel může upravovat. Takže tohle, když vezmu a hodím do... Tohle, uložím jako HTML a nechám zobrazit browser, tak mi opravdu zobrazí... Tak mi zobrazí úplně to samé. Právě možná zobrazí mi HTML... Takovýhle obrázek mi zobrazí bez dalšího. Aby to mohl procesovat, potom udělat to. Tak. Zatím ne. Existuje projekt, který se jmenuje Frontenberg, který dělá můj kolega. A ten vlastně Frontenberg je proto, aby vlastně uživatel mohl na frontendu používat Gutenberg a vlastně editovat ten příspěvek přímo na frontendu. Taky určitě ten jsem neumístil, ale podívejte se, taky je to zajímavý počin. A Adam mě informoval, že máme možnost poslední otázky. Tamhle vzadu se kolega hlásil před tebou, promiň. Tak. Doporučuji nainstalovat si WooCommerce teďka v nejnovější testovací verzi, která má podporu pro Gutenberg. Takže nainstalovat Gutenberg, nejnovější WooCommerce verzi a podívat se, jak to WooCommerce opravdu řeší. To by asi nejlepší. Já jsem to poprvé jsem to neviděl, jak to vyřešili nakonec. Já strašně moc doufám, že to ty pluginy uchopí za ten správný konec a vytvoří mi blok toho produktu, který já si tahle nahodím a už tam uvidím, že tam uvidím tam právě všechny ty informace, jak to bude vypadat na tom frontendu, že vlastně ten produkt nebude muset mít žádný sidebar, že vlastně může mít sidebar blok, který se dá definovat, když si registruju tady ten blok, že ho vytvářím. A v něm můžou být nějaké takovéhle nastavení, které se nevejdou nikam jednoduše. Takže pevně doufám, že rezignují na všechny metafields a že to všechno dají buď to do něčeho, co se zobrazí jednoduše klikatelný, anebo to bude v tom sidebaru, kde budu mít třeba fixed background, jestli on, off, jak moc ten background má být, tady je to, jak moc má být potmavený nebo ne. Ale určitě to WooCommerce jako už se tou cestou vydalo a dá se dneska stáhnout, nainstalovat, vyzkoušet, podívat se. Už nemáme čas na otázky? Nemáme čas na otázky. Já tady budu a taky budu dole u Jetpacku a WooCommerce stánku, takže tak. Tak já vám děkuju.